Takže čau tady, já vás tady vítám u nového videa. Dneska jsme opět na Minecraft Survival světě a jsem tady na posvátném stromě. No a tak jsem trošku hrál za kamerou, našel jsem diamanty. Omlouvám se, že teď pár dní nevyšlo video, ale dělal jsem takový menší projekt, nebo projekt to není vůbec jako v ohraní. Je to spíš, že jsem hledal nějaký lepší nahrávací program, abych mohl nahrávat víceminutový videa, protože sice takhle můžu taky, ale to bych to video uploadoval hrozně dlouho, takže takhle zkouším nějakou optimálnější cestu najít. No a co bychom dneska mohli dělat? Takže já jsem se vlastně vůbec nepřipravoval. To jsem ale dost podělal. Sakra. Protože jsem si řekl, no já vám to ukážu. Jinak krumpáč můžete vidět, docela jsem branch minoval, takže krumpáč už je docela v háji. Ale jednu dobrou zprávu potom na konci videa taky dojdem tam. K tomu enchanting table, tady vždycky spadnu, to musím zadělat, to je úplně hrozný. No ale až dojdem zase zpátky tam k tomu enchanting table, tak vám něco ukážu. Ale tady tak. Půjdeme tady do branch mineu. Rychle, nebudeme vůbec otálet, tady do třetího. Všechno je tady osvětlen, poctivě osvětluju, tady se budeme bouchat chvíli do hlavy. Tak dělej. Tak běž. Makej. Bouchnu si jednou do hlavy, no a tady už to je. Teda vidíte tam už cobblestone, tak asi můžete vidět, co to je. A je to spawner na zombíky. Prostě jsem tady kopal, jenom jsem ho osvětlil, ani jsem se nedíval do truhel. Prostě tady jsem takhle kopal. No a tam jsem kopal dál, ale prostě jsem ho tady našel, tak na mě začaly lézt zombíci, tak jsem to rychle osvětlil. Ne, no tak si tady uděláme teda farmu, ale to není všechno, takže se podíváme do těch truhel. Prázdný. Super. Nevím, co to je. Popravdě, abych se vám přiznal, už jsem se do těch truhel díval. Ale jako vůbec nic jsem nevybíral. To je jediný, že by ten počítač někdo zapnul, když jsem byl jako v noci, když jsem se nedíval, to je celá blbost. Ale prostě nic v tom nebylo, v těch bednách, vůbec. Já jsem na to koukal, jako kdo to vybral. A jestli se to třeba nespavnuje, tak mi řekněte. Já jsem teda viděl poprvé. No takže to můžeme vykopat takhle pěkně. Že to nepotřebujeme, no a budeme asi udělat ten jako pert tady to. A půjdeme asi jako vykopat ten nějakou tu jako spavnovací díru. No takže takhle to máme vykopaný. A takhle jsem si to vykopal, nahoře jsou 2 bloky, dal jsem si tam 2 bloky výstoje, protože aby se mi nespavnul právě nahoře, aby se mi nesnížil spawn rate. No, na každou stranu jsou to 4 bloky. Jo, vidíte? Jsem tady jenom nechal jako tak na ukázku, takže teď to můžu zničit. Kromě teda toho nahoře to ničit nebudu. Jinak, abyste se nedivili, že mi tady nic nespawnuje, tak abych tady měl klid, tak jsem si tady tak jsem si vypnul moby. No, ale teď tak kde to je? Tady třeba to budou věci tuto, protože když se tady celou dobu, co to stojí, se mi tady vylévá láva. Tak to je přesně na druhou stranu. Já, vidíte to? A jako co mám dělat s tou lávou? Jesus. No, konečně, tak. Super. No. Takže máme tuto. A já si jdu nahoru pro vodu, protože jsem si ji tam nechal. No, tak jsem zpátky.
Takže tady je voda, já jsem půl. No nejdřív si jako vodu uděláme nekonečný zdroj. A to bude já nevím kde. Já bych ji mohl udělat tady. Pro zichr zatím. Tak. Tak. Dva kývle rovnou. No. A je to tu a tu. Tak a teď se to tady vykopem ještě o jeden dolů. Ježiš, to jsem tak nedomyslel. Mě tady z toho jebne. Hele. Dobrý. Tak. Máme to dole a teď už to dostavíme jenom tady. Že by? Ano, ne. Jo, jsou dobrý, fuj. No takže já to tady vykopu. A uvidíme se. Den. Co? Ne. Proč bych volal halo? Tak. Takže pro začátek je to tady vykopaný. Postavíme si, uděláme si z toho dřevo, postavíme si někam krafťák. No ale budeme potřebovat celkem 14 cedulek. Jinak předem říkám, že tu to není vůbec v mý hlavě, dělal to asi tak 40 lidí přede mnou. Ale řekl jsem si, že třeba to někdo neumí postavit. Tak potřebujeme 14, tak akorát jedna nám zbyde. Takže tak, to můžeme už s klidem vykopat, jinak už jsem si asi 4 díly neudělal sekírku, takže super. A ještě jsem zapomněl, že tak. No, tady postavíme tuto. Teď. Ježíš, to je takových bloků, to zastavování té lavy. No, ale prostě. Tak, už jsem to snížil. No. Teď pojede výtah sem nahoru právě, že pro ty zombíky, jak tady takhle si jedou dolů. Jo. Tady z těch tak to krásně pojede sem. A tady to jako si jede dolů. Jo. Tak. A ten výtah takhle pojede nahoru. Fort. No, ale jak to ho docílíme? Takže jedna bude tady. Druhá bude tady. Teď jich potřebujeme už jenom 11. Jo?
a až bude mít jenom, až bude mít prostě 0, tak už končíme a takže já to teda udělám, že to bylo dost nezáživného toto video. No a uvidíme se, až to tam dám. No, takže je to takovýhle vodový tah, jo, vždycky. Voda, cedulka, voda, cedulka, voda, cedulka, voda, cedulka. A oni plavou, aby se vlastně neutopili. A mě už ještě tady jedna cedulka mi tady chybí. Tak. A teď vlastně... teď musím vykopat tady nahoru, aby se postavil, tak. A je to teda takhle. Tady je 5 bloků cestička. A jedna, 2, 3, 4, 5 na čtvrtým. To můžeme dát klidně sem. Tak. A tady je blok vody. Můžeme ho dát klidně i sem. To tak jako ničemu nevadí. Jako nahoru. Protože on jako i takhle bude plavat. Tak bude plavat nahoru a pak to hned kopne sem a jenom prostě pojede. Tak. No a tady si musíme počítat 20 balvok. No, takže jsem si tak kopal dolů a bylo taky jedno pravidlo v Minecraftu. To je to, že nemáte kopat pod sebe a co se mně nestalo, spadnul jsem do lávy, vypnul jsem to akorát při jednom srdíčku, nechce se mi, ale budu bohužel muset konstatovat, že jsem asi chcípnul. Už to tak bude. Tak, takže teď si tady, že je to dopadová plocha, jo? Já jsem si to tady akorát takhle vykopal. No, takže zase po delší době, co jsem byl někde pryč, tak se tak zase hlásím. Tady jsem si vylez akorát sem, takhle už to tady je hotový, jo. Tady prostě, ať si spavne kdekoliv, tak vždycky ho to posune sem do toho bloku a pak pryč. No, takže my tady zastavíme, tady odkopeme všechny torče, aby se tady mohly vlastně spavnovat. Tak, že tady absolutní tma, nic tady není. No a jak se odsaď dostanu? No já jsem se tady vlastně dostal tutou cestou. Takhle tady mám takový menší vchod. Tady je to takhle. Tady hlavně osvětlit, aby se tady nic nespavnovalo. Když už to tady jsem zkoušel, kudy to je, no a tady si jednoduše najdem tu cestu tudy. Tady to bude upadat dolů, takže hlavně zastavit, ať to tady není nějak rozbouraný. No, pojďme sem dolů. A tady je jich zkáza, no tak si to můžeme ukázat. Doufám, že to teda bude fungovat. Kdyby ne, tak by to bylo hodně blbý. Tak zkusíme. No, takže jsem tady počkal asi tak minutku, 2. A tady ty by měly jít na 1 ráno a ten zbytek budu muset domlátit mečem, takže... No tak na 3 rány. Já to stejně budu mít tady kamenný meče, ale takhle to úplně bohatě stačí, vidíte, hned mi z toho padlo železo a hned 5 levelů prostě z toho. Je to úplně hrozně dobrá prostě takhle XP farma. Fakt se to vyplatí. No a hned je tady další. Nevím na kolik, prostě tím mečem na 1 ránu chcípnou. Tím železným, i když pro mě železný meč není žádný problém. Prostě bum. A je po nich. Jednoduchý. No. Takže takhle by to bylo. A já se teda vykopu nahoru a uvidíme se.
teď jsem se právě že dostal od tam teď z toho branchmanu jsem vylez, přelez jsem to až sem. No, došel jsem si pro ten nový krumpáč a vykopal jsem to. A byl jsem úplně překvapený, když jsem hledal souřadnice, kde to mám vyhledat, protože to je prostě tady. Takovýhle kousek od toho baráku, jsem prostě jaký štěstí. Já jsem myslel, že to bude někde v tom lese, tamhle vzadu, no to je prostě tady. Tady už je takový quick drop prostě dolů, tak tam rovnou skočíme. Tak. No tady je to nahoru, je to obrovská prostě dálka, no a tady je právě už ta naše farma. No. A tohle by byl asi pro tento díl. Tohle by bylo asi pro tento díl všechno. Doufám, že se vám líbil a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.